Když mě ve výtahu blíje, to máš mysl z propitlýho. Jede! Už je za mě vinný. No jasně, to je vidět na první pohled. Jedný do výko! Šlápni na to! Hele, babi! Co to víte? Oni se dá tolika ženské. Teď vyrůžujeme všichni. Taky? Na další útok, další dvojici. Krašťany versus Štrbice. Thank you.